Jednou z vizí společnosti Partners je dát finančnímu poradenství v České republice takovou úroveň, jakou si zaslouží. Z toho důvodu jsme do České republiky přinesli certifikát kvality Evropského finančního plánování European Financial Analyst. Kvalitní finanční poradce se opírá o 3 pilíře. Etika, vzdělanost a obchodní zdatnost. Pokud jakýkoliv pilíř chybí, narazí u klienta a potěší konkurenci. Absolvováním kurzu a získáním certifikátu se zařadíte mezi poradenskou elitu v České republice a to stojí za to. Jsem přesvědčen, že kvalitní finanční poradenství se nedá dělat bez širokých znalostí fungování finančního trhu a principu jednotlivých nástrojů. A čerpat tyto informace od špiček v oboru, kterými jsou Pavel Kohout, profesor Rejnuš nebo Vladimír Bezděk, mě obrovsky motivuje a posouvá v práci s týmem i klienty. Přínos těchto kurzů spatřuji především v tom, že na nich přednášejí jak odborníci z praxe, tak i spíše teoreticky zaměření lektoři. To umožňuje posluchačům, aby si své nabité praktické zkušenosti začlenili do teoretického rámce, což jim dává velké výhody pro budoucí jednání s klientem. Mé zkušenosti s posluchači loňského kurzu jsou vysoce pozitivní. Organizace kurzu je nastavena takovým způsobem, který vám umožní skloubit pracovní a studijní povinnosti. V kurzu jsou používány moderní výukové prostředky, umožňující samostudium, jakož jsou video a e-learningové kurzy, videokasty Partners TV a online studijní systém. Cena kurzu je pro poradce Partners nastavena velice motivačně. V Partners rádi děláme věci jinak. Chceme být jiní i úrovní našich znalostí, autoritou v očích klientů i široké veřejnosti. Buďte jiní a pojďte do toho s námi. Informace získané na kurzu můžete okamžitě aplikovat v praxi u svých klientů a při školení ve svých týmech. Chceme-li vrátit finančnímu poradenství důstojnost a prestiž, která mu právem náleží, nejde to udělat jinak než odborným a profesním vzděláváním našich poradců. Tento kurz doporučuji každému, kdo se chce stát skutečným lídrem. Chcete-li být dlouhodobě úspěšní v tomto biznise, je třeba být vždy o krok napřed.